Modální sloveso can, které nám vyjadřuje moci nebo umět, pomocí něhož vyjadřujeme schopnost, příležitost nebo možnost či povolení, patří mezi modální slovesa, stejně tak jako would, should nebo must a řada dalších, a řídí se stejnými principy. Can vyslovujeme can, píšeme takto. Can v záporu vyslovujeme can't, píšeme takto. Nebo cannot, píšeme takto. Obojí je zápor. Otázku potom vytvoříme tak, že otočíme osobu a sloveso can. To znamená, že místo I can bude can I. Can v minulosti je could. Can v budoucnosti be able to. Takže v přítomnosti I can do it bude v minulosti I could do it a v budoucnosti I will be able to do it. Can je jedno z nejčastěji používaných slov v angličtině. Občas se zaměňuje s may, které ovšem znamená něco trošku jiného. Vyjadřuje také povolení, většinou povolení, ale v mnohem slušnějším kontextu, v mnohem formálnějším kontextu než can. Can je častější. Rovněž si musíme dát pozor na rozlišení mezi can jako slovesem a a can jako podstatným jménem, které znamená nádoba či plechovka. Pojďme si dát test použití slovesa can v různých situacích. Zeptám se na 2 otázky. Can you swim? Zkuste si odpovědět. Can you swim? Správná odpověď. I can swim. Can you swim? I can swim. Druhá otázka. Where can we go after work? Where can we go after work? Správná odpověď. We can go to the pub. Where can we go after work? We can go to the pub. Or to the cinema. Poslední úkol bude opak, tedy máme tady odpověď yes, I can do it. Jaká bude otázka? Otázka bude can you do it? Yes, I can do it. Can you do it? Yes, I can do it. Toť vše ke slovesu can.